Vážení zájemci o rozvoj města Brna, sledujete videoprezentaci dopravního řešení návrhu územního plánu. Začněme dopravním zatížením. V posledních desetiletích probíhá stěhování lidí za město a jejich pravidelné dojíždění za prací, vzděláním, službami i zábavou. Z průzkumu víme, že lidé, kteří do Brna dojíždějí, daleko větší míře používají automobil než lidé, kteří v Brně žijí. Průzkumy také potvrzují předpokládaný efekt tzv. Města krátkých vzdáleností. Kdo bydlí ve smíšené centrální části Brna, ten v průměru cestuje méně autem a také v průměru cestuje na kratší vzdálenost, a tedy méně zatěžuje silnice, i když jede autem. Obdobně to platí pro hromadnou dopravu, neboť obecně je levnější a ekologičtější cestovat na kratší vzdálenost. Proto návrh územního plánu vytváří na území města velkou nabídku stavebních pozemků, a to s vyšší hustotou zástavby ve vnitřní části, kde je k dispozici řada brownfieldů. Nyní ke struktuře územního plánu. Regulace výstavby je v závazné části. Nás zajímá souhrnný výkres dopravy a kapitola dopravní infrastruktura, ale i jiné kapitoly, například karty lokalit. Odůvodnění, jak z názvu vyplývá, odůvodňuje přijaté řešení. Vlevo vidíme výřez dopravního výkresu závazné části, kde jsou významné dopravní stavby a plochy pro ně vyhrazené. Vpravo je pak výřez odůvodnění, kde jsou další jevy, například uvažované mimourovňové křižovatky a záchytná parkoviště nebo předpokládané zatřídění komunikací podle budoucích vlastníků. Nyní k vlastnímu návrhu, začněme silniční sítí. Pozemní komunikace jsou rozděleny do pěti dopravně urbanistických kategorií. Dálnice i rychlostní komunikace musí být směrově dělené a křižovatky musí být pouze mimoúrovňové. Dálnice slouží především tranzitu, rychlostní komunikace především městu. Nadzběrné komunikace se od obyčejných sběrných komunikací odlišují více silničním charakterem, zatímco sběrné komunikace plní zároveň funkci veřejného prostranství, tedy ulice. Dálniční komunikace vycházejí z územního plánu nadřazených zásad územního rozvoje Jihomoravského kraje. U stávajících dálnic D1 a D2 se předpokládá jejich rozšíření. Nově je navržena tzv. Jižní tangenta, která napojuje dálnici D52 mimo ulici Vídeňskou, která nemá parametry dálnice. Jmenované dálnice D1, D2 a D52 pokrývají všechny zásadní transitní vztahy mimo silnice 1/43 od Svitav. Proto je dle platných zásad územního rozvoje Jihomoravského kraje určena rezerva, a to jak přes Bystrc, tak přes Bytýšku. Stejně tak je dle zásad územního rozvoje držena rezerva pro jihozápadní tangentu, která by odlehčila dálnici D1 v úseku přes Brno. Rychlostní komunikace. Potvrzen je dlouhodobě sledovaný velký městský okruh a navazující radiály Pražská, Svitavská, Ostravská, Bratislavská a Vídeňská. Červeně jsou označeny úseky, které zatím nestojí a zatím se ani nestaví. Od západu jde o tunel Červený kopec, podjezd pod budoucím odstavným nádražím, úsek postávající přerovské trati až bratislavské radiále, ta je nově přeložena tak, že již nesleduje původní trasu do centra města Brna. Velký městský okruh dále pokračuje k Černovicím, kde se připojuje přeložená ulice Průmyslová, jakožto přivaděč krajské silnice od Hodonína. Velký městský okruh dále pokračuje ke Spalovně, tunelem pod Vinohrady a na Tomkovo náměstí. Nadzběrné komunikace většinou tvoří průtahy krajských silnic, a to včetně několika nových obchvatů. Jsou to Bosonohy, obchvat včetně přivaděče od Troubska, Maloměřice a Obřany, kde doprava od Bílovice odvena technicky a ekonomicky náročnou trasou s mostem přes údolí Svitavy, Slatina, severní část, může fungovat samostatně jako trasa od Člapanic na Ostravskou. Jižní část je pak součástí souvislého tahu obcházejícího Slatínu a využívajícího mimourovňové křižovatky Černovická terasa. Tuřany, součást již zmiňovaného tahu od Hodonína. Sběrné komunikace slouží především jako dopravní páteř navržených rozvojových lokalit a také propojení sousedící čtvrtí. Severní část města. Nová spojka mezi Medlánkami, Řečkovicemi a Ivanovicemi obsluhuje výstavbu v bývalých kasárnách. Další spojka propojuje rozšířený Technopark a Medlánky na ulici Hudcově
a další spojka propojuje Novoměstskou a Palackého tak, aby se vyhnula nevyhovujícímu průpletu na ulici Hradecké. Lesná, spojka z rozšiřující se Sadové na Lesnou přes údolí svatého Antoníčka a komunikace obsluhující rozvojové plochy mezi Lesnou a Obřany. Zbrojovka, propojení přestavbových území zbrojovky a motorárny ze Toru na okolní síť, zejména na velký městský okruh na Tomkově náměstí. Špitálka, nová městská třída, která nemá kdysi plánovaný charakter severojižní magistrály, ale je hlavní ulicí v Bramfildech východně od koliště, přičemž regulativ ukládá podrobněji prověřit, zda nemá být v severní části průjezdná pouze pro MHD. Další městská třída je navržena ve východní části, dosud obtížně prostupným územím mezi ulicemi Tkalcovskou a Masnou. Červený kopec. Pro plochy obytné výstavby na Červeném kopci je navržena hlavní ulice, u které opět regulativ předepisuje prověření případného omezení tranzitu, zejména s ohledem na dnešní zástavbu podél ulice Vinohrady. Jižní část města. Rozsáhlé rozvojové plochy v jižní části města generují potřebu rozsáhlé sítě nových komunikací od Nového nádraží u řeky až k Modřicím, kde se již dostáváme mimo správní území města a tím i platnost jeho územního plánu. Nové komunikace zároveň odlehčí některým ulicím. Jde o Kšírovu, Sokolovu, Havránkovu a Zelnou. Navrženo je také propojení Ořechovské a Bohunické pro možnost jízdy například MHD mimo průplety na křižovatce D1 a Vídeňské. Černovická terasa. Navržené komunikace napojují navržené průmyslové plochy podél dálnice D1. Žebětín. Východní část obchvatu odvádí dopravu na Kamechy mimo zástavbu Žebětína. Západní část je budoucí možnost přetrasovat silnici od Ostrovačic, která je sice málo zatížená, ale její dnešní průjezd Žebětínem je zcela nevyhovující. Obslužné komunikace. V rámci podrobnosti a flexibility územního plánu nejsou vyznačeny. Budoucí uliční struktura nové zástavby není přesně vymezena, v úvahu připadají různá řešení dle konkrétních záměrů, která budou předmětem například územní studie. Důležité je říct, že ne každá ulice musí být průjezdná pro všechna vozidla. Je ale velmi vhodné v případě potřeby umožnit alternativní příjezd například kvůli rekonstrukcím. Pro některé rozvojové lokality jsou textovou částí stanoveny specifické požadavky na průchodnost územím nebo napojení na stávající zástavbu. Na obrázku je příklad fialové plochy Komerce, která musí být napojena na obchvat, nikoli stávající zástavbou rodinných domů. K silnicím patří i parkování, předpisy pro určování nejmenšího počtu parkovacích stání nových budov se odkazují na územní plán, který pro tyto účely stanovuje cílový koeficient automobilizace, a to v pásmech s nejmenší hodnotou v historickém centru. Veřejná doprava. Železnice. Výrazným zásahem do podoby železničního uzlu je jeho přestavba dle schválené varianty AB, to znamená s jediným průtahem přes město a s hlavním nádražím u řeky. Územní plán obsahuje návrh vysokorychlostní tratě na Ostravu a rezervu pro vysokorychlostní tratě na Prahu, na Vídeň, respektive Bratislavu. Podzemní dráha. Je navržena dle dosud sledovaných studií tzv. Severojižního kolejového diametru bez určení módu, tedy zda železnice nebo tramvaj. Na severu jsou sledovány větve po železnici na Kuřim a po tramvaji do Bystrce. Na jihu větve po železnici do Horních Heršpic a Chrlic. Společný úsek vede od konečného náměstí k nádraží u řeky. Tramvajová síť se na několika místech prodlužuje. Bystrc. Prodloužení do Žebětína na Kamechy. Starý Lískovec. Prodloužení do Bosonoch. Komárov. Prodloužení přes Horní a Dolní Heršpice a Přízřenice až k nádraží v Modřicích. Lesná, propojení Štefánikovy čtvrtí a Halasovo náměstí a budoucí větev na Haškovu. Královopole, prodloužení do rozšířeného technologického parku v Medlánkách. Řečkovice, prodloužení ke kasárnám a případně k navrženému hřbitovu. Židenice, ze staré osady Duliánova, včetně případného posunutí konečné k poliklinice. Dostáváme se do centra města. Tramvajová trať bulvárem pro obsluhu nové čtvrtí Trnitá a nádraží u řeky. A nová myšlenka tangenciální tratě.
z Vídeňské okolo AZ Tauru přes nádraží u Řeky na Křenovou a na Cejl. Tato trať má obsloužit přestavbové území brownfieldu okolo jižní a východní strany centra, odlehčit přetížený tramvajový okruh v centru, zvýšit flexibilitu při mimořádnostech a také zlepšit dostupnost nádraží u Řeky. Nekolejová doprava. Pouze v odůvodnění jsou vyznačeny možné trasy autobusů, trolejbusů, případně trolejbusů s bateriemi pro jízdu mimo trakční vedení. Přestupní uzly. Rovněž pouze v odůvodnění jsou uvedeny uvažované přestupní uzly, nádraží, záchytná parkoviště, vozovny a podobně. Potřebné plochy pro tyto prvky dopravní sítě jsou však v závazné části vymezeny. To stejné platí pro letiště v Tuřanech a sportovní letiště v Medlánkách. Nemotorová doprava. Je obecně zcela pod podrobností územního plánu. Je vhodné ale zopakovat sledovaný princip města krátkých vzdáleností, které je předpokladem pro vysoký podíl nemotorové dopravy. Jednozda pěších, běžců, cyklistů či bruslařů. Územní plán však v návaznosti na regionální síť definovanou zásadami územního rozvoje vymezuje segregované trasy podobné těm, které již nyní vedou okolo Svratky a Svitavy. V odůvodnění jsou dále vyznačeny ulice, po kterých mohou vést páteřní cyklotrasy dle cyklogenerálu města Brna. Děkuji za vaši pozornost.